práci třetí B. Prostě nic nemá. Tam vzadu se hlásí intenzivně, dobře. Řekne to teda maminka. My jsme žáci třetí B. Je to tak? Tak já tady pošlu mamince, jo, prosím tě. Tak, zatleskáme. Dobře, věděla, ona věděla všechny večerničky. Tak si samozřejmě zaslouží taky. Tak, a teď možná rozhodně rozeběhněte se i ke svým rodičům, protože to bude potřeba, protože se stanete možná takovou jako speciální spojkou, jo? Protože já, jak se říká, přešel tu někam jinam za chvilku a zavzpomínáme na něco jiného. Tak já nebudu dospělákům rozdávat samozřejmě DVDčka, ale spíš tady mám třeba nějaká hudební CDčka. Jakých interpretů, takže třeba jakoby něco budou moct jaksi získat za předpokladu, že budou vědět některou z hlášek českých filmů, kdo tady už po několikáté asi tuší, ale já předpokládám, že řada z vás bude vědět samozřejmě taky. A mimochodem ještě k programu, tak zhruba za pár minut, za nějakých 20-25 minut se už můžete těšit na dnešní hudební koncertní vystoupení. Opravdu mimořádné a speciální, kdo jste sem dnes přišli, tak si myslím, že si to náramně užijete. Pojď k mamince! No a hned potom, zhruba někdy kolem 9:30, kdo bude chtít a kdo bude mít chuť, tak se bude moci přesunout tam do toho zadního sálu, protože tam vám promítne.